Takže krásný večer ve spolek, zdravím a vítám u víceméně pravidelného středečního večerního drandění. Na začátek to zase zkouším s nějakou takovouhle třířadou garáží. Si na chvilečku odložím to TVPčko, řekl bych, že konečně si o něj asi časem stejně řeknete, vezmu tady něco takového jiného trošku. Aspoň vyzkouším, jestli mě to vykopne při výcvik posádky. Zrychlíme určitě, pokud nás to vykopne tedy. Dobrý. Zrychlený výcvik zapneme. Tak. Aspoň si otestuju, jestli budou modíci fungovat. Pokud ne, tak to samozřejmě zase spustíme bez modifikací. Uvidím. Tak, ahoj, ahoj, vede se, snažím se udržet si duševní vyrovnanost, řekněme, abych nebyl sešrotován úplně přechodem se starého čudlíkového telefonu na moderní šmatlací hloupofon. Jsem odhodlán pevně se z toho nezbláznit, takže se z toho nezblázním, tečka prostě. Budu se s tím muset prostě nějak poprat, asi se nedá nic dělat, protože ty moderní technologie potrolený se na nás prostě valí ze všech stran. A i v práci to pomaličku vypadá, že nějaký to posílání obrázkových souborů a dálkový nahlížení Bůh ví kam mě asi nějak jako nemine nebo něco takového. Nebo minimálně by se hodilo a můj starý čudlíkový telefon některým lidem kolem mě trošku komplikuje život. Až nějaký stavbě se rozsype rozvaděč, tak myslím, že kdyby to tam mohl ten stavbyvedoucí prostě vyfotit a poslat mi to obrázkem, tak to dost zrychlí a zjednoduší některé věci a tak podobně. Takže bych se mohl připravit ještě předtím, než na tu stavbu vůbec pojedu. Dobrá tedy, takže střely z Cromwella dingají, aha, HTCčko, OK. Střely z Cromwella dingají Jacksona. Tak, to se dalo čekat, že ho netreknu, na to mám prostě moc malou damáž a on si pro mě bude chtít zajet, že? Asi jsem si trošku moc zvyknul na War Thunder. Já hloupý opět zkouším trefovat EBRka, no. No, tohle už bylo jenom asi 10 metrů vedle, to je docela úspěch. Mňo, je vidět, že už jsem zase dlouho vodko nehrál a hlavně, že jsem poslední dobou hodně pařil War Thunder. Takže některé návyky budou patrně ještě tragičtější než obvykle. Slavme! Vlajky, všeobecné jásání a tak podobně. Dokázal jsem trefit Ebra, sice jenom malýho, ale dokázal jsem trefit Ebra. A nekecej, budu já na tebe vidět, kamaráde? Budu. A jsem ještě šťastnější,
Teď již mohu v klidu zanechat veškerého snažení a v klidu se uložit. Ne, to bych vám neudělal. Přeci jenom asi budete chtít vidět ještě nějaké Vyjovo sebestrapnění. Bylo by možná fajn někoho tady jako treknout trošku, nebo tak něco, kdyby se mi jako zadařilo, a ono se mi asi nezadaří. No uvidím, uvidím, tamhle je strašně moc věcí, které na mě asi budou chtít koukat. A tady možná budou nějaké věci, které budou chtít vyjíždět, nebo ne? Zatím ne. Na SUčko nevidím. A tohle je mrzuté ovšem. Tak, ale tradovat už asi nebudem. Budeme potřebovat, když jsem mu tu jednu mohl ještě dát, to je pravda. Protože on teď tamhle odsaď vlítne od někaď a bude to zlé. Tak ale pantere, jedem. Myslím, že ten Cromwell nám ještě maličko zatopí. LKV, kde pak si? Ozevis. Oh, asi míří na mě, předpokládám. Co? Budeš zdrhat nebo mířit? Zatím míří. Tak ještě dobrý. Ještě možná bude nějaká damážička trošku. Už zdrhá. Otázka je kam. A ty křík tamhle najíždí s posledníma životama, chuděra. To, ten Jackson je prostě proklet. A už není. Tak, prokletí Jacksona právě zlomeno. No a teď jdeme někam jako, asi jako sebevražedně to LKVčko nasvítit. Aby si do nich tamhle kamarádi mohli vystřelit. Tam si. Tak, to bylo štěstíčko trošku tedy. Ne, ten mě měl zabít, že jo, samozřejmě, tam jsem měl zdechnout. A teď je otázka, kde budou mít to VKčko s houfničkou. A jestli teda zůstanou chlapci tamhle v tom dělíku, zatím to vypadá, že asi zůstanou. Nevím, nevím, uvidím. Jo, a ty seš tamhle a snajpíš. OK, já to zkusím taky, když s Cromwellem asi to nebude úplně ono. Pojď, davaj kill. Zhasni a někam se rozjeď. No, budeš v chroští, co? Budeš v chroští? Skoro to vyšlo. A mám je nechat to kepnout. Jak jsme na tom s časem? Času je dost, tak přeci nenecháme ten kill Artyně, ne? To by bylo zlé. Pojď, chceš mě zabít? Pojď. Tak nic. Tak, ahoj, ahoj, zdravím. Bacha na kulomet. Ano, taky jsem se ve vodku už snažil střílet kulometem.
Dobrý večer, krásný večer, zdravím. Hele, už jsem se na War Thunder adaptoval až moc. Teď mám přesně opačný problém. Snažím se ve vodku střílet kulometama a nebo čekám velké rozlehlé mapy a tak. Jinak, tady samozřejmě je káva. A jdeme tedy na to, vezmu to takhle po pořadě. Takže vítám a zdravím. Pokud by tu někdo byl nově, tak hrajeme na EU2. Pravidla jsou taková, že vy posíláte mě do garáže pozvánku a já na ní vyberu jakýkoliv tank si řeknete a jakýkoliv týr si řeknete a hrajeme dvě bitvy společně. Pakliže nám tedy čas dovolí, přemýšlím se, abych si k tomu vzal, když ty máš Evžena, tak bych si měl vzít asi nějaké DDčko. Borsiga, tak hele, zkusím. Zkusím, uvidíme, jestli nám padne mapa na spolupráci. Tak, ahoj, ahoj, zdravím. Když je pravda, že War Thunder teďko taky na chvilečku a už to kleklo. Tak jo, tak hele, jdeme spouštět pomaličku znova hru. Tentokrát v bezpečném režimu. A budu doufat, že se teda tam dostaví co nejrychleji via do bitvy. Konečně TDčka asi mají tu chvíli ještě k dobru. Tak se na to budeme spoléhat. No, hodně vidět, že Asline stále ještě na hru v chatě nějak není přizpůsoben, nebo tam nějaký konflikt opravdu. Nerochnil jsem se v tom, takže jsem nezískával nějaký informace, který ten mod je jakože špatně, nebo co tam komu vadí. Jo, k tomu War Thunderu. Se mi podařilo dojezdit Battle Pass a některé ty mise tam, kde jsem si odemknul poslední úroveň obchodu za dluhopisy, nazbíral jsem vyznamenání za speciál tásky a pořídil jsem si tam tu prémiovou Panzer 4 německou, takže mám zase nějaký prémiáček, hurá navrch. A sakra, co se to tady děje, ty brďo. Tak jo, dobře. Úplně jiná grafická podoba, než jsme původně mysleli. A úplně jiná mapa, než jsme doufali, protože tady koukám ani se spoťákem ani s TDčkem toho moc neuhrajem. No nic, tak to urychlíme, protože na Borsigovi mi fakt jako nějak extra nezáleží na nějakých markách nebo tak na něčem a zkusíme to lépe. Ještě nám to lehoučce lagískuje. Oka. Ale chci si dát aspoň jednu ránu teda, jestli to bude aspoň trošku možné. Což znamená, tamhle někam, do nějakého okýnka, ne? No, spíš si něco dá dobrou ránu do mě teda. Tak vidím. Velice nešetrně. Ten tam na mě číhá. Tak mu to dovolíme, hele, ať hrajeme společně. Asi jo, co? Tak pojď, rozstřílej Borsiga, hele. Druhou by už neměl stihnout. Tak, Jucí, hleďte se. Překvapení! Já vím, že se Borsík má hrát s tím malým dělem, jasně, ale to největší legrace. Tak,
Next. A tam už si moc nevystřelím. Ale kluci, na těch kolejích jako stojíte úplně bezvadně, jo. To jako oceňuju celkem. Ale ten prostředek nám tak jako padnul. Docela dost. Docela fest, jakože úplně, jakože kompletně. Jakože tady teďko ví a umře. Ale ne zadarmo. Dneska, že máme kopec, ale je nám to plat prtný. Dobrý. Tak, farána letěla někam úplně jinam. Úplně jinam, úplně jinam. Tak, ahoj, ahoj, zdravím. Klidně hraju malý týry, když se ke mně do čety dostane někdo, kdo tam hodí malý týr, můžeme hrát malé týry klidně. A malý francouzsky tam určitě nějaký mám. A já jenom skočím zpátky do garáže, nechám to načítat. A určitě jsem si pořizoval zpátky takovýho toho úplně mrňouse francouzský TDčko, jen takový ten štít na pásech. Nevím jak teď, ale když si s tím couval z kopečka, tak to udělal kotrmelec pozadu dřív. Už jsem to dlouho neskoušel. A MX-38, nevím takhle z hlavy, který ty malý týrky jsem si nakoupil do garáže, který ne, můžeme se na to podívat. Vím, že to, tam jsou ty Francouzi na malých týrech docela potrolení pro hráče jako já, který hrajou bez goldů, protože francouzské lehké tanky mají častokrát větší pancíř než o pár týrů vyšší francouzské těžké tanky. Takže mrknu, až se dostanu do garáže, tak určitě mrknu. Případně po bitvě, až odehrajeme tadyhle druhou. Ale jinak malým týrům se vůbec nebráním, spíš naopak se bráním desítkám, některým devítkám, protože na těch vysokých týrech to nějak nedává s tím, jak to mám nastavený, s tím, jak vlastně zůstávám zaseknutý ve starý verzi vodka, když ještě se nestříleli jenom a pouze goldíky. Jo, to by šlo. A když ještě tanky měly nějaké weak spoty a tak. Akorát teda T-150 ti nenabídnu a přemýšlím, co vezmu k tobě. S houfnicama asi nemá nic moc cenu jezdit, i když jako občas se něco zadaří. A Churchill, já už nechci. Vezmu si k tobě možná tygříka, takhle japonského tedy, který ovšem do Japonska nikdy nedoplul. A na to AMXu koukneme teda, až dojedu tadyhle tu druhou bitvu. Jezus Maria, přesně obráceně. Co se dá dělat? Tady jsem měl být s tím Cromwellem. To by bylo krásný, no. S Tigrem to už tak krásný není. I když jako nějaký dohled na něm, na té posádce mám. Aha, já jsem to koukám, že chtěl markovat, nebo co to tady mám za sestavu? Aha. Nevím, co jsem měl s Tigříkem v úmyslu. Mám takový pocit, že opět to byl jeden takový plán kdysi dávno, že na něm zkusím udělat třetí sekirku červenou na dělo. A který samozřejmě jako většina podobných markovacích plánů odezněl během několika bitev a koukám, že jsem tam zapomněl přehodit munici. A hele, to už je tak strašně dávno, že jsem úplně zapomněl, že jsem s Tigříkem japonským měl něco takovýhleho zalubem. Nic, ale zkusíme. Možná po bitvě zkusím ještě jednu věc, a to vrátit tam normální setup munice, protože na nějaký markování Tigra opravdu nebude teď čas ve vodku.
tam většinou něco bývá. I když jako pochybuju. Na takovouhle vzdálenost to trefit, to asi ne. Ale když tak koukám, co tady zase stavu, já tam asi úplně jako nechci na ten kopec. 32 a podobné věci. Já jako malá šestka bych měl být jako hodná malá šestka, ne se cpát někam mezi osmičky na kopec. Bych spíš měl být jakože sniping tygr. Bychom ovšem museli mít taky nějakého spottinga, což jako moc ne. No nic, ale zkusíme prostě takový ty nejčastější křovíčka. Tak tam nic nebylo. Budeme se blindovat z Goldava. Tady nevím, skrz to křoví není vidět, jestli tam něco trefuju nebo ne. Když ten granát dopadne, jo, tak zvedne ten gejzír a tady nevidím vůbec nic. Jestli tam někdo stojí. Tak, jak se daří kemperům na základně? Oni jsou až u toho druhého baráčku. Ne, tak tohle to zrovna jakože netrefilo asi. To asi taky netrefilo, tam byl vidět dopad granátu. Začnu pomaličku asi soustředit na to, jestli tam něco nevyjede. Zatím nic, co by mělo cenu střílet. Ale asi to tam bude ošklivý. A nevím, jestli to s tou 150 mělo význam tam drandit. Hele. Než doměřím, tak on zdrhne, že jo? Bohužel. No, zkusím. Zkusím a uvidím. Ne. Bych musel mít velký štěstí, aby tohle probilo, no. Trefilo. OK. Ale přežilo to. Má můj hluboký obdiv. Tak, kemper post na dálku na kraji mapy. Ještě můžeme pár metrů dopředu podle kroužků. A hold, budeme čekat, jestli se tamhle pantáti rozjedou nebo nerozjedou. Pak když se rozjedou, taky zkusíme aspoň znervóznit. Asi bych tam odsaď zdrhal, člověče, nevím. S tier 6 tankem asi nebo úplně cool tam jezdit. Ale hádám, že budeš mít nastříleno víc než vy a kemper tady. Zašívák. A mě to taky brzo přestane bavit. A pojedu si tam pro nakládačku. Tak jo. Tak, vážený nepřátelský týme, prosil bych jedno přezdržku dání a kdyby to mohlo být aspoň trošku citlivé, ať neutrpí příliš moje důstojnost. No. A já to mám prostě nastavený přesně obráceně. Když mám jezd dopředu, kempím vzadu. Když mám kempit vzadu a vykašlat se na ty dva, co tady brzo asi umřou, tak jedu dopředu. A až tam dojedu, tak oni už budou umřetý a já tam umřu naprosto zbytečně též. Tak, teď dostanu tamhle odsaď ránu. A ještě druhou dostanu. A, nedostanu, dobrý. Aha, za to jsou tamhle nespotnutá TD. Což se dalo čekat tedy. Tak, bude jedna krásná bitva s nulou, hlásím dopředu.
kousek dál, ať se úplně zbytečně nespotnu. Jo, ty jsi až takhle odhodlanej. Zkusím se aspoň treknout. Ne, tak ani netreknem. Tak, byla to ta s nulou. ahoj, zdravím. Normálně, Andrej, mám tady tank full gold. Hele, Artina určitě ne, to si můžeme rovnou přifiltrovat. Jak si požádáš o chatu? Prosím tě, stačí do garáže poslat pozvánku a následně počkat, až na tebe dojde řada. Každopádně tady děkuju za dvě hry, ty teda byly obě dvě levoruký z mý strany, jakože jen co je pravda. A až dojdeme do garáže, bohužel jak hrajem teďko bez modu, nemůžu přijímat žádosti o přátelství, taky děkuju za hry Ebro a snad příští týden to bude trošku veselější. Abych tady se vyhnul nařčení a provokací, jo. Tak klipneme na Artiny a jak vidíte, není tady nic. Tohle držím. Ale ten tygřík překvapil i mě normálně. A teďko bohužel tu munici nezměním. Zkuste mi to prosím připomenout. Byl tady ještě jeden požadavek, tedy, a to byli Francouzi na malých týrech. A hele, ku podivu mám 38, nemám. Mám 35. Opět bohužel nemůžu přijímat přátelství, až si zase nainstaluju módy. Pandu, koukám, už to stihnu zrušit, tak zase je případně šance. Jo, prostě přátelství budu moc přijmout, až to znova spustím s módama někdy. Hele, doufám, že máš povolený přijímat a posílat pozvánky i mimo přátelé. Tak tady nahoře máš Nick, Via, CZ. A prosím pěkně, jsme na EU2, jestli CPK 16 je tvé jméno ve hře, tak jsme na EU2, já tam mám trošinku lepší ping, lepší připojení, takže poprosím na EU2 a pak stačí pozvat do chaty via CZ, tady si založíš chatu tady nahoře, najdeš si hráče via CZ a pozvat do chaty a je hotovo. Hele, co s těma mrňavejma tankamima? Protože 38 tady teda nemám. Dobrá. Hele, tady nás musíme napravit ovšem tohle, protože teďko, fakt jako tygříka hrát nebudu. Takhle nějak. Takže tam vrátíme takový normální setup munice. Ani nevím, jak jsem na tom byl předtím se znakama, no ale hádám, že tady už třetí znáček nepřibyde. A B1, jo. Tak zkusíme B1. Tak, tady zatím odvoláno, přátelství prostě až potom, nedá se nic dělat. A hele, četa, super, tak, víme co. Takže ahoj. Takhle. A uvidíme, co si vybereš za tanky teda. B1 tady teda je k dispozici. Tak, cokoliv. Tak, takhle cokoliv, protože já
si vždycky něco vyberu, tady prostě 259 kousků naskládaných vedle sebe, chuděrky reznou a nemůžu hrát druhého tygra přeci v pořadí. A to je 34 metka, až bych to ještě zkusil takhle jako omezit na střední tanky, co bych... Buď to Pantera, KV-13, Panterem 10, nebo Leo, až bych zkusil Leo, tak zkusíme Leo. To je asi nejblíž, co k tobě najdu. A na tu B1 určitě budu pamatovat, protože malé tírky jsou krásné. Všeobecně mám v podstatě k té meziválečný, válečný a ještě trošku těsně poválečný technice mnohem bližší vztah než k nějakým buď tier 10 vymyšlenostem nebo tier 10 modernostem. Pejsci mě přišli navštívit, tak kdybyste nějaké frkání, capkání, kňourání a tak slyšeli z pozadí, tak to je normální. Jo, hele, zkusím vlítnout nějak na prostředek a něco tam spotnout, protože se mi úplně nechce na to A2, B2 a tak, na přestřelování, přeci jenom švédská ocel je sice krásná, ale švédská ocel je v této hře docela prostřelitelná. A pak, když podrandíš tam na ten kopec, tak je to fajn a mám tady takový místečko, kdo už mě zná, trošku spotovací. A zkusím tady hlen zkouknout a vidíme, jestli budu něco vidět. Tamhle jezdívají tančíky a tamhle jezdívají tančíky. Zatím koukám, to tam přežíváš docela v pohodě. Ahoj tančík. Takže máme nějakou damáš. Druhou už asi nestihnu teda. Tam mi něco uteklo. Tam proklusal panter. Teda falešný panter. Falešná M10. Pravý panter. Jsem dneska nějaký nezaostřen a rozvrkočen. Bude možná událostem dnešního dne, protože vážní přátelé, dnes VIA udělal jednu z velkých chyb svého života a pořídil si dotykový telefon. A strašně trpím, ale strašně opravdu. Jak na to nejsem zvyklej a ta věc celá je pro mě nová a jsem pole neorané, co se týče tady těch technologií, tak se zaprosto, naprosto zoufale v tom patlám a nevyznám a jsem smutnej a v podstatě za celý den používání iPhoneu jsem dokázal, to není iPhone teda, on je takový ten odolnej, ale jako šmatlafon, tak jsem dokázal na tom nastavit možná budík. Jestli vstanu zítra včas do práce, tak jsem na tom dokázal nastavit budík. A nějakou tapetu na pozadí a velice pravděpodobně jsem se popral i s vyzváněním. Takže je možný, že tam mám svoji oblíbenou písničku na vyzvánění. Pak, když jsem se nepopral s vyzváněním, tak bude má drahá žena asi volat. Zase, že bude chtít, že ho odvoz z tréninku klasicky. A asi se nedovolá, no. Takže to bude možná trošinku dobrodružné. Ale jako už mě volal jeden pán a dovolal se, takže je možný, že se mi podařilo šmatlafon, chytrofon zprovoznit a že se mi snad dovolá teda, no, doufám. A tady krafám a
Utíká mi tady damage. Ten je tam za šutrákama, ten tam je zalezlej. Tam je to vůbec všeobecně všechno zalezlý. A ty už nemáš moc HPček. Už nemáš moc HPček. A tam nám to bohužel všecko pomřelo, hele, takže tady dlens asi není úplně nejchytřejší zůstávat. Tam nám všecko pomřelo. Plíč, au. Já vím, já tě nemám kam střílet. Ty kamaráde, nemáš vík spoti. Tak, jinak, ahoj, zdravím. Jde to, no, v obě dvě ruce levý jako obvykle, oči shaderem a krátkozraký. Jo, tak heviny švédský, ano, tam potom na těch vysokých týrech samozřejmě Kranwagen a tak. Budu si s tím muset nějak prokousat. Ne, určitě od Blitz na to zkoušet nebudu, to je prostě telefon do práce. Mám takovou práci, že prostě potřebuju telefon maximálně odolnej. Nevím, co teďko na té kameře tam bude vidět. Ale nicméně tohle je můj telefon starý, čudlikovej, prostě vodotěsnej, prachotěsnej, takový ten jeden z těch telefonů, s kterýma v nouzi, když potřebuješ, tak zatlučíš hřebík. A nově tedy je to odolný Caterpillar a tam teprve uvidím, jak se s tím pobratřím. Zatím jsem se ho naučil lehce nenávidět. Tak, jasně, hele, desítku můžeš, vůbec mi to, no, trošku mi to vadí, ale lidičky, co sem chodí pravidelně, tak jsou zvyklí prostě, že s těma desítkama nezahraju ani to, ani nic. Takže klidně desítku ber a nebude to ani poprvé, ani naposled, co se tady společensky znemožním. Je kompletní munice? Oho. Nevím proč, ale nemám tam... Halo? Jo, aha, tam něco odcházelo z té prohrané bitvy. Dobrá, tak tam nasypeme munici. Normálně vůbec netuším, co se mi tady s tou municí, s tím setupem dělo. Ale na Tygříkovi jsem dneska objevil full gold. Tady zase pro změnu munici nemám žádnou. Jo, aha. Takhle? Aha, tadyhle jsou ty dvě různé munice, no tak tam mám dvakrát tu samou munici, dobře. Nic, to jsou funkce, který jsem nějak nepřijal za svý a ty dvě různé sestavy, vybavení a munice a podobných věcí jsem se rozhodl ignorovat a koukám, že občas tam někam padne ta druhá možnost. Na testerbo by měly být joch tanky, měly by přijít do hry v další aktualizaci teoreticky. Caterpillar, ano, Caterpillar. Já bych si ty funkce vypnul, kdybych věděl, jak... A, takhle. Vím, jak se přepínají, ale nevím, jak se vypínají. Takže tadyhle to tam nechám, to je jeden z tanků, který jsem kdysi dávno nabonoval, ještě když snad byly snad poslední záchvěvy v Hrdzi, v klanu, že bychom něco jako drandili, ale nebo možná ještě potom, nejsem si úplně jistý. Takže když mi teď do chatu napíšete, jak ty dvoje vybavení můžu úplně vypnout, jestli ta možnost tam je, tak vám budu docela vděčný.
Je. No hele, zkusil jsem to. Je to aspoň nějaká droboučká spotáž, opravdu droboučká. A začínám mít trošku obavu tamhle z toho. To tam máme za zádíčkama. To je tamhle někde už budou pomaličku nějaké tanky najeté. Tak, jestli teďko vykoukne, tak dostanu přes držku. Ups, ale E5, promiň. A promiň, jestli jsme se tady nějak jako zamotali. Nebyl úplně úmysl tě blokovat tedy. Byl úmysl tady si najít nějaký úhel na střelbu buď semhle, nebo tamhle. A nebo nabídnout svá HPčka všem tankům okolo. Takový marný pokus. A případně přijít aspoň k nějakému spotingu. Teď už přejíždět za tebou bude asi docela rizikový, co? Ale zkusíme to. Nechci nic říkat, ale tady vidím nějaký velký špatný. Tam nahoře jsou dva zásobníci a tamhle je třetí zásobníc. V zádech máme další zásobník. A bych řekl, že tady jsme to asi projeli, vážení přátelé. Tam ten flank bude potřeba trošku bránit, ale myslím, že tam akorát jedu na to nechat se sfarmit. Tak, když nakouknu semhle, tak se možná dozad zbavím. Toho zásobníku na prostředku. Tak, nějaká droboučká spotáž tady, tedy. A ještě furt jsou tam ty ošklivý zásobníky někde. Tamhle. Jeď ty kráme. Aha, dobře. Standard B někde tamhle. A na tuhle vzdálenost ho nedáme. Takže je potřeba s tím něco províst. Nějak k němu trošku přiskotačit a spotnout ho na blízko, jestli to bude aspoň trošku možný teda. Tam na tebe, kámo, asi moc nemám tedy. Možná budou aspoň nějaké spoti, nebo nebudou spoti. Hádám, že teď už asi nebudou moc spoti, co? Když to FBčko tam by mě nemuselo střílet. Tedy, když to budu já spotovat, tak nemá moc, kdo by
to pak nastřeloval. No a slunce nám potvrdí, že nepřátelská Artena je vždycky aktivnější než spojenecká. Jak už to tak bývá. Provokovat ke střelbě někoho, aby se demaskoval, ale on si jim potvorákům nějak nechce. Haló, tady je Via, jeden hloupý Via, do kterého můžete střílet. Ne, nic. Oni se asi budou stahovat, že by nechtěli střílet Artinku. OK. Hele. Chtějí střílet Artinku. Tak budu doufat, že tady mě teďko nechytne dozad ten jeho kámoš. Ahoj kamaráde. Jak se daří? Co, nechám si nasypat do kožíšku? Asi jo, co? Tak. Mission complete, jeden. A teďko ten zbytek teda. A teoreticky by tam měli být nahňahňaný už všichni tři. Akorát teda všichni tři za šutrákama. Takže hádám, že z toho žádná velká damáž už nebude. Neb jsme právě statečným VZ-kem kepli základnu. Jo, tak pak se možná budu nějakým stylem snažit to najít, ale teď jako na streamu asi úplně hrabat nebudu. Z jakého týdu by měly vycházet, ty brďo? No, měli jsme určitě na Heat News, jinak tady nade mnou takhle nahoře reklama na náš internetový blábol, kde přinášíme novinky z World of Tanks, takže zkus na Heatnevs zadat do vyhledávání joh. A tam by měly být komplet i s nějakýma parametrama a myslím, že tam jsme někde měli i přesně z čeho bude vycházet v nějakým posledním článku. Tak vidíš aspoň, jaký jsem zmatkař. A neznalec a tak vůbec. Tak, to byla druhá, čiže děkuji za dvě bitvy. Tady to teda opouštím. Juknu, jestli tam nemáme nějaké pozvánky aktivní. Tohle jsme tuším zrovna, že jo, přijali. Takže po druhé teď ne. Dlužím ty Francouze na malých týrech, jmenovitě tady Lens B1. Tak, zkusíme tu jednu bitvu s B1. Určitě tam je 10, 9, 8, 8 prémiová, 7 a asi i 6. Hele. Ahoj, ahoj. Hola. A jsem v háji. A jsem v háji, krásný večer, hádám, že tohle byla žena, jenže já teď nevidím ani poslední hovory, ani nic takového podobného. Poslední... Zkusím takhle, hádám, že tohle byla žena.
Jo, aspoň to vypadá tak. Takže zkusím zároveň drandit a zároveň volat s mojí drahou polovičkou, což bude docela zajímavý. Hola, hola. Ahoj, ahoj, lásko. Předpokládám, že jde o odvoz. A s cateringem či bez jídla? Jasné, dobro, tak za tu půl hoďku, bajvočko. Jasné, dobro, tak, pa, pa. Tak, vážení přátelé, zvládl jsem telefonát s iPhonem, teda se šmatlafonem. Vůbec nevím, jestli jsem to položil, nebo co jsem s tím provedl, doufám, že jo. A každopádně si můžu aspoň uložit telefonní číslo svojí vlastní ženy. A zkusím tentokrát nejet tadyhle do toho, do té úžlabinky, odkud většinou snipím tamhle ty křoví, ale jelikož máme francouzský Iber super pancéřovaný ošklivý tank, tak zkusím přes tady ten kámen najet až semhle. Tady se za kamínek schovat. A střídavě prudit tamhle ty tanky dole a tamhle ty tanky nahoře. Zdraví vás, vážený pane, francouzská rychlopalka. Už tě to mrzí? No, mě mrzí, že tady je spousta goldu na tomhle týru. Co se dá dělat? Tak se spolehneme na to, že tamhle ten nevyjede. Jo. Tak se tady budou dvě B1 fackovat navzájem. Akorát o mě fackuje zlatýma, no. To je trošku slabší. Hele, kucí, dělám, co můžu, ale jak vidíte, tak je tam samá žlutá. Hele, ahoj, ahoj, daří se ve World of Tanks? Takhle krásně se daří ve World of Tanks. A dneska to bude tedy kratší, protože volala právě paní Vivová, že chce odvést a ta má samozřejmě vždycky přednost. Je teda pravda, že na B1 se vždycky vozily goldy, vždycky to byl tank spíš pro to, aby se goldil, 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 stejně jako některý jiný. Vymoženosti na malých týrech a asi mě nemá úplně překvapovat, že si tuhle vlastnost zachoval. Každopádně všechna čest SUčku, který střílelo tamhle odsaď od někať munici klasickou. A vážení přátelé, se vám teda jako omlouvám, ale jako teda dneska to bude takhle kratičký. Protože drandím pro tu paní Vyhovou, no. Předpokládám, že v nejbližší době bude obnovený zase nějaký provoz na druhém kanálu, modelářském. Tady se omlouvám všem lidičkám, který poslali pozvánku. Na ofenzivu bych stejně nešel. Přátelství přijmu, až budu mít hru startovanou s modifikacemi. Vyjde teda určitě nějaký video na modelářském kanálu, další stream bude pravděpodobně ve středu, možná o víkendu, protože máme takový jeden nápad, ale netuším, jak se nám to rychle podaří dotáhnout do konce, takže nechci úplně moc slibovat, uvidím co a jak, takže případně můžete mít zapnutý nějaký upozornění. Můžete koukat samozřejmě tady nahoře na Heat News, kde vycházejí vždycky relativně čerstvé novinky ze hry, včetně všech možných špionáží
ale už je nějak nenosím přesně v hlavě, takže se omlouvám, že jsem nemohl poskytnout hned takhle z patra informaci o JOH tankách. Je teda potvrzený, že budou v další aktualizaci, což znamená v dalším test serveru už si je budete moct vyzkoušet spolu s nějakou jednou nebo dvěma mapama a tak. Nic, informačky asi nebudou. Nějak mě posádka 2.0 dostala do, řekněme, odtažitého vztahu s World of Tanks a zahraju si rád takhle jednou týdně nebo dvakrát týdně, ale už to tolik nežeru, nehrotím a s tím, že nemám nějaký extra výhled, že mi prostě ty posádky zůstanou, který jsem tady vymazloval ještě v době, když třeba ženský mohli být jenom spolu a zvlášť chlapi, protože chlapům a ženským dohromady nefungoval bratrství ve zbraní a sesterstvo. A najednou bych o tady ty všechny věcičky měl prostě přijít a místo tady mít to nějakého jednoho šaška a všech těch, co tam byli jako speciální, najednou by byli nějaký jenom poradci kecalové. Tak to je prostě ten koncept posádky 2.0 se mi natolik nelíbí, že prostě zatím budu jezdit velice relaxačně. Můj vztah ke hře se tím pádem změnil taky, takže informačky, víš, že občas o tom uvažuju, ale je kolem toho takový strašný práce. Ono se to nezdá, je to prostě tam těch 10-15 minut dvakrát do týdne, ale to, co je v pozadí, je dlouhý a náročný. Takže velice pravděpodobně informačky obnovení nebudou. Nechci to úplně zatracovat, ale velice pravděpodobně nebudou. Nic, ale nebudem to protahovat, vážní přátelé. Děkuji vám za návštěvu, děkuji vám za hry, děkuji vám za pozornost a mějte se zatím krásně, hrajte si, držte se v bezpečí a zatím pá pá.